Takže nazdar lidi, vítám vás u dalšího videa Somci dvojky. Dneska jsme tady na mapě Deštivý Unhošť, jak bych to dneska nazval, protože tady fakt hodně prší. Ne, je to mapa Fiktivní Unhošť a jsme tady s autobusem Iveco Crossway 14,5 metr. Je to ten faceliftovaný crossway a je to ve verzi Line, to znamená v takové příměstské verzi, budeme ho mít dneska s manuální převodovkou. A chtěl jsem dneska právě vzít tady toho Dlouhána, protože jsme ho ještě na videu neměli. A jak moc dobře víte, tak já mám oblibu v dlouhých autobusech, takže mám rád takový ty challenge. Takže doufám, že se vám dnešní video bude líbit. Není tady žádný repaint, je to klasický bílej základní repaint, ale to snad nevadí. Skočíme teda rovnou do autobusu, máme za nějaký 3 minutky odjezd. Takže si můžeme rovnou nastavit panely, takže jedeme linku 218, minule jsme to jeli, mám pocit, ze Sorkou a jeli jsme to právě z Unhoště do, jak se to tady sakra jmenuje, Trměná Bezděkov, ano. Takže dneska pojedeme zase ten druhý směr, je to myslím dvojka, jasně Unhošť náměstí. Tak, človíček už nám chce nastoupit, tak mu rovnou otevřem. Zdravím. Zdravím. Tak, my už se tady můžeme nakopnout. Rožneme si, zapneme světla. Zatím necháme zabržděno. Tak, jinak specialitka, co je tady v tomhle autobuse, co si myslím, že moc českých autobusů tady těchto nemá, tak jsou tady tyhle přední zasouvací dveře, které fakt jako nebývají. Když už v crossvejích u nás bývají zasouvací dveře, tak jsou dvoukřídlí. Ale tohle jsou velký jednokřídlí dveře a jsou právě zasouvací dovnitř, jo, takže a zadní dveře už jsou teda klasický dvoukřídlí, takhle výklopný, jo, když je otevřu, tak jsou výklopný. My je teda rychle zavřem, protože venku fakt prší. Je tam hnusně. Kolik máme venku stupňů? Teplota vyvoze 17 stupňů a jinak venku máme teplota 15. No, tak to necháme, to si myslím, že je akorát. Tak. Máme za minutku odjezd, takže počkáme a můžeme jít na jízdu. Tak, odjezd máme za chviličku, akorát nám tady přišli ještě lidi, tak je pustíme dovnitř. Dobrý den přeji. Tak, a my tím pádem můžeme jít hezky na jízdu, takže zařadíme, odbrzdíme. Tak, musíme teda dávat hlavně pozor o pár zastávek dál. Tam budeme, mám pocit, že to je škola? Že to je Trměná u školy, nebo něco takového, jak se tam jmenuje ta zastávka. Tam musíme dávat pozor, tam je taková úzká a prudká zatáčka doprava. To jsou takové uličky, kam můžou jenom autobusy. Mohli bychom si zapnout stěrače. Teď nevím, máme tady asi teda manuální hlášení, nebo aspoň teda přepínání zastávek, hlášení tady není žádný. Myslím si, že to tady automatika, tady manuál, tak dobrý. Takže jsme si to dali na manuál, takže příští zastávka je Trměná u Zvonečku. A budeme se dneska snažit jet prostě tak jako, nebo já se budu snažit jet tak jako normálně. Podle předpisů hezky. A tak to jezdím vždycky, že jo, ale dneska prostě bohužel fakt ještě špatný počasí. Není moc dobrá viditelnost. Může to určitě místama i klouzat. Přemýšlel jsem fakt takovou mapu ještě vzít, protože my už jsme tak jako jeli většinu těch českých kvalitních map. Ale určitě si ještě něco zajdeme na Středočesku. Ale tentokrát jsem měl právě chuť na ten Fiktivní Unhošť. Přece jenom je to fakt jako kvalitní mapa.
ta linka tady není zas tak dlouhá a... A s takovým autobusem a i v tomhle počasí může být prostě tady docela zajímavý a dobrodružný svezení, bych jako tak řekl, no. Na téhle mapě. Tak, na tu pětku se teda tomu moc nechce, takže podřadíme na 4, ať je to trošku ve otáčkách. Teď budeme doufat, že nám tady z té zatáčky na nás nevybavne nějaký kolega, ale naštěstí je to tam volný. Dobrý den přeji. Jo, takže je to Trměná škola. Nebo Trměná? Já to myslím Trměná. Podívám se do jiného řádu. A nechtěl jsem tablet. Na setvary je to... Trněná, aha. A já pořád Trměná. A to je Trněná. Ou, tak ten favorit jsme teda vzali. OK. Tak na to bacha. Ten jsme teda vzali, no. On to fakt hodně vybočuje. Tady je třeba škoda, že nejak v Euro Truck Simulatoru, že ta natáčecí zadní náprava, mimochodem, to jsem asi neřekl, ale tady ten autobus, tady ta 14,5 metrová verze má třetí nápravu, tu úplně poslední nápravu má vlastně zatáčecí. A zatáčí to vlastně do protisměru, nebo do druhého směru oproti kolům vepředu, že jo, aby to hezky v zatáčkách udělalo takový oblouk, ten zadek, aby to hezky jako vykroužilo se ten zadek, nevím, jak to mám přesně popsat, jo, ale rozumím tomu, že mě asi všichni chápete, prostě, aby to usnadnilo zatáčení. Bohužel v OMSI, no, se srazili auto, nevadí, v OMSI to prostě vůbec nefunguje. Není tady na to prostě dostatečná ta fyzika. Právě v ETSkách, tady na těch otočených zadních nápravách, tak to jako hezky funguje. A jde prostě fakt hezky poznat, že ta náprava jako zatáčí. Chcete jako blázen? Co to s námi děláte? Jo, ale tady bohužel teda... Jo, my si můžeme teda akorát venku se podívat, že když já zatáčím volantem, tak ty zadní kola se hýbou, jo. A to si ještě teda taky teď ukážem, že já když vyjedu ze zastávky, jo, tak vidíte, jak to prostě, jak to jede to kolo rovně, přitom je zatočený, takže to prostě bohužel v OMSI jako vůbec nefunguje. Asi to ani nějak nejde v OMSI udělat, nejsou tady prostě na to, není ta hra na to vůbec jako připravená. Ale třeba právě v tom ETSku, tak když na nějakým návěsu máte ty zatáčecí nápravy, tak ty jako fungujou, no. A jde to hezky vidět. Tak, tady máme právě tu zajímavost, tím zrcátkem jsme teda hodně natěsno a tam si myslím, že zadkem najdeme na ten obrubník, ale bohužel víc jako se tady už nestočím. Tak, nebudeme řadit, necháme to takhle, jsme do kopce a tady už je navíc stopka. Tak, zleva dobrý, zprava taky. Jo, tady si můžete taky všimnout v zrcátku, jak to úplně hrozně moc vybočuje. Bo, jak si musíme najíždět, ten zadek nám fakt strašně moc řeže tu zatáčku. Tak, Trněná zámek je naše příští zastávka. Tam je právě ta zajímavost, o které jsem mluvil v minulém videu tady z té mapy. Jo, tady můžete za chvilku, uvidíme ten semafor, který vlastně zastavuje
auta a pouští ten autobus, co jede z toho druhého směru. Teď nám tady bude blikat žlutá nebo oranžová, protože prostě tady žádný autobus není. A ten autobus tam má vlastně čočky, tak jak mají prostě normálně šaliny. Takže hodně zajímavý nápad. Tak já doufám, že nám nikdo nechtěl vystoupit, ale asi ne. Moc nevím, co znamená upřímně tady ta ikonka. Že jsou asi otevřený dveře teda. Ne. Protože, ale nikdo nechce vystoupit, ne. Jo, to asi byla zastávková brzda. OK. Tak, tady máme železniční přejezd, upřímně si myslím, že tady bychom v reálu škrtli určitě, tady s tímhle autobusem. Tím, že to je hra, tak samozřejmě neškrtnem. Ale tady bychom určitě s podkem škrtli, možná bychom se tady aj zasekli. Ten přejezd je jako fakt dost vysoko. A ještě je na kopci. Nebo na takovým... No, je na kopci vlastně, no, takže... Takže tam bychom se na 100%, tam bychom prostě tím břichem bychom se fakt jako nevešli, no. Tady máme zastávku na znamení. Tady máme místní pekárny. Ku podivu tady nikdo nechce nastupovat. Vždycky tady lidi nastupují. Ale pro změnu chce někdo vystupovat. Tak, teď tam taky budeme mít docela takovou zajímavou zastávku. Ta je hned za křižovatkou, kde vede vlastně hlavní silnice, po které my jedeme doleva. A vpravo je jenom nějaká lesní cesta, to tak vypadá, nebo nějaká vedlejší silnice menší. A my jedeme teda po té hlavní doleva, akorát teda ona tam je dost jako taky prudká. A když tam třeba potkáte auto, já mám teda vyplý kolize s autama, jo, ale kdybych je měl zaplít, tak určitě na 100% se tam s tím autem prostě vybourám. No, tady jako nemám šanci to nějak vytočit, abych nenajel do toho pruhu protějšího. Tady mám navíc už jako značku, takže prostě tady si bohužel musím najet takhle. A oni musí zastavit. A tady máme hned prostě jako zakřižovatkovou zastávku na znamení. Nevýhoda tady těch dveří je teda, že já vůbec nevidím do pravého zpětného zrcátka, když jsou otevřeny. Takže vždycky musím zavřít nejdřív přední a pak zadní dveře, abych tam jako viděl, že tam nikdo už nevystupuje nebo třeba nenastupuje, i když by neměl. Nevím, jestli je to i tak v reálu tady s tím typem dveří, ale u tohohle autobusu, ale jestli jo, tak je to teda dost naprtno. Zařadil. Tady na té řadící páce se občas ta pětka z nějakého důvodu jako nechytne. Tak, příští zastávka je teda Pletený újezd. Má jedno auto, to trošku zdržujem, ale snad pochopí. To mě tady v tomhle místě přijde 60 jako strašně rychle, a přitom jako jedu fakt jenom 60, že jo, mohl bych tady 90. Tady pokud se nemýlím, vždycky 100 pletů. Tady bude semafor na přechod.
anebo je až v té další vesnici. Tak asi až v té další. Tak, máme tady človíčka. Na to, že máme 15 metr, tak si myslím, že jsme docela pěkně zajeli do zastávky. Ale zdravíčko. Tak, pustíme pána na přechodu. Já si myslím, že se nám tam zatím, že nám tam běhnou i tady tyhle dva pánové. A tak to vypadá, že ne. Tak paráda. Příští zastávka Bráškov. Tak naštěstí tady taky nikdo nejede, protože tady si musíme opravdu hodně najet. Protože tam právě byl i ten obrubník už. A to zábradlí, takže to jsme si museli najít daleko před. Jak fakt jde poznat, máme tady kurzor 9, motor. A teda musí to prostě člověk vytáčet, no, na těch 1500, aby to jako nějak trošku jako zrychlovalo. Jinak ten autobus je fakt teda v těch nižších, kolem té 1200, tak je takovej prostě linější, no, takže třeba tady je celá ta vesnice nebo celý to městečko je tady jako docela do kopce. Takže tady to člověk jako musí vytáčet. Tak tady bacha na tu paní. Dobrý den. Tohle třeba úplně nesnáším, jak tam teď stála ta paní na té zastávce, co k nám nastupovala. Tak když to lidi, to, že tohle lidi dělají, oni si stopnou hned k zastávce, nebo hned k té silnici. Jenže prostě když tam je takhle ten výkroj, že jo, v té silnici. Tam člověk, že tam autobus má prostě takhle místo, tak jak jsme my měli teďka. Jo, když je to zastávka s tím výkrojem, tak prostě ten autobus tam nějak musí najet a musí si bohužel trošku předkem najet i na chodník, že jo. Takže prostě jako lidi stojí hned u té silnice. My se pak jako divili, jako když by dostali prostě zrcátkem po hlavě, že jo. Třeba strašně moc to lidi dělají, kde je Brňák, tak ví na České. Když lidi čekají tam na trolejbus, tak zvlášť na linky 34 a nebo hlavně na linky 34 a 36, tak oni vyjíždějou z toho levýho stanoviště, kde jako mají tu pauzu a pak tam takhle jedou doprava, jak se tam takhle slučou ty dvě cesty z těch dvou nástupišť, těch konečných. Tak tomu hlavnímu nástupišti, kde prostě pak jsou odjezdový, kde je to odjezdový nástupiště, tak oni si musí trošku nadjet prostě tím předkem nad chodník a všichni netrpěliví lidé tam prostě už stojí hned u té silnice a to je vždycky tak natěsno s tím trolejbusem, to je prostě jako fakt to nechápu, no. Tak jsme zapomněli přepnou zastávku. Zdrav pánu. Zdravíčko, mistře.
ten barák byl tady takhle černý. Aha. Tak asi nějak blhnou textury. No nevím, co to bylo za bug. To jsem ještě snad neviděl. Stejně je hustý, že máme příští zastávka Kysice, nebo Kyšice, nevím jak to je. A máme prostě skoro 4 minuty zpoždění, já to jako jedu docela svižně. Na zastávkách trávím docela málo času. To jako je, to je prostě poměrně hustý, no. Máme, tady bude křižovatka taková nepříjemná, která je takhle hned pod kopcem. Já tady si vždycky zpomaluju na těch 30 už takhle předem. Maličko bych si tam měl takhle nadjet. Tak volebo myslím bylo dobrý, teď už tam nevidím bohužel. Pohodě. Tady jsou aspoň dlouhé ostrůvky. Nebo takhle ty zastávky, takže tady můžu pohodlně si najet s autobusem a nikoho nebřinknu do hlavy. Zdravíčko, pane Šibre. Dobrý den. Dobrý den. No a příští zastávka už leží teda na území města Unhošť. Takže už nám pomalu, ale jistě naše cesta končí. Nechápu, že furt tak jako problikávají tady ty světla. Nevím, co se s tím děje. Tak, tady stojí on na té křižovatce, takže si budeme muset takhle, budeme ho tak muset obět. Ale úplně paráda, no. Tam ta silnice na té křižovatce je poměrně široká, takže tam se dá úplně krásně nadjet. Vlastně celkově tady ta mapa je vlastně uspůsobená tady pro tak dlouhý autobusy, teda kromě toho, té Trněné, tam u té školy to člověk musí maličko být takový zručnější, ale stejně. Já jsem si nadjel, jak nejvíce mohl, a stejně jsem prostě najel pravým zadním kolem, nebo pravýma zadníma kolama na ten obrubník, jo, takže na ten vnitřní obrubník, takže bohužel tam to asi bude vždycky. Nevím, jestli upřímně už byla značka Unhošť. Ne, ještě ne. Takže už se nacházíme v Unhošti. Necháme tam tu pětku, tady to není žádný kopcovitý, takže tady nemusíme tolik ten autobus točit. Tady máme restaurant Slovan za chviličku a tam budeme právě zastavovat. Já nebudu nejíždět až dopředu, protože tam je blbě ten označník. Tak ho nechci zrcátkem sundat. Dobrý den. Tak a
ani nás neobjeli auta. Tak tady bacha na tu dodávku. Tady teď přichází taková trošku užší část. A i dáme přednost tomu autu. A nám to teda nařizuje i značka, takže... A tady moc nemáme se kam vyhnout, takže... On bude muset jet... Tady taky musíme počkat, protože bohužel tady si musíme dost taky nadjet. Ty nás pustíš určitě, ty budeš hodnej. Au, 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 au. Jsem si nadjel. Dal jsem k tomu obrubníku trošku víc, no. Přijel, než jsem chtěl. Tak, tady máme zastávku Unhošť škola, která je vlastně jenom ve směru do Unhoště, na Unhošť náměstí. V druhém směru tuhle zastávku nemáme. Tak a následuje naše poslední zastávka Unhošť náměstí. Máme tam zvlášť výstupní ostrůvek a pak budeme muset trošičku zacouvat na místo, kde můžeme vlastně ten autobus nechat zaparkovaný. Jestli tam bude teda volno, ale vypadá to, že tam volno je. Vlastně vedle té karosy, no, budeme couvat, takže... Teďka tady na ten prostřední ostrůvek. Tak já si najdu trošku víc, abych to tam když tak popřípadě ještě stočil trošku doleva. No, ještě jsem si najel, tyjo. Protože jak vidíte, tak je to dost jako natěsno. Už jsem trošku štrejchl ten levej. Tím levým kolem. Tak, ale dobrý. Takže necháme vystoupit a zacouváme si tam na ten ostrůvek. Ono jako lehčí by to pro nás bylo s kratším autobusem, kdybych teďka tady doleva jel a zase to zpátky objel. Ale s tímhle autobusem je bohužel teda lehčí spíš zacouvat. Tak, máme. Všichni vystoupili, takže zavřeme. Můžeme už zhasnout, zapneme teda výstražáky a začneme vedle té karosy teda couvat. No, karosa nám zrovna odjíždí. No, naštěstí má nástupní zastávku hned před sebou, takže... v pohodě. Tak a teď se trefit na ty žlutý čáry nějak. Jo, já si myslím, že v pohodě. A že to asi takhle můžeme nechat. Já totiž nechci čouhat do té silnice. Schválně se půjdeme podívat. Zabrzdíme si to. Půjdeme se mrknout jenom. No ještě máme. Trošku můžeme doprava. Ale asi to tak necháme. My jsme fakt dlouzí, ať tam je hezky ta rezerva. Tak jo, takže si vypneme bus. A zavřem si dveře, ať pesky pauzu. Ale měl jsem zabržděný. Vypneme ty výstražáky, můžeme vypnout tohle. Rožneme si tady vepředu. Zasneme ještě světla. No a úspěšně jsme teda dorazili.
do Unhoště na náměstí, takže já doufám, že se vám tohle video líbilo, pokud ano, tak zanechte like a pro další videa dejte odběr. Tak jo, takže já se s vámi loučím a u dalšího videa zase zdarec.